Jo, to fakt hoď. Zaostři na toho jointa, už to zaostřil. No to reálně hoří. No to fakt hoří. To bych třeba neřekl, že to chytne. Nám vydal tu vodu s tou batou. Je zatím ještě ne. Kamo, nice. A to tady třeba budeme kamo do zítřka. Kámo, jako celkem to trvá, no. Jo, se fakt chytil, ale. Kamo, to je... Ono to reálně hoří, ale žádný zázrak, počkej. Kámo, to je... Ona už se pálí tepla. Nesmát. Ty kámo. Ty vole. To je smradu, ty vole. Pojď. Čum tam nahoře to. Když jsme takhle přišli s tím do školy. Kámo, jsem si to ještě... to je rozpálení jako... Kámo, to nemůžem vzít do školy, jak to jako... Já jsem krátko, no. Kámo. Tohle ještě nebude. To je fakt strašný strach. Ochu. Počkej. Jako není moc zdravý, no. Jsem fakt kretej. No, jak to ale pak chytnu, když to zapalí ze všech stran. No právě. Zkus ještě ten vršek. To fakt ze zhora vypadá jak cigáro, když si všimneš. Jako opálený cigáro. Já mi ty opalky padají na ruku, to štípe strašně. Dymámo. Já nevím, co na to mamka řekla, naši vyplácím celý hoda. Tak počkej, tak já... Použijem ten tvůj teďka. No počkej, ono to je... Počkej, můžu? No, ono to moc nehoří, je to na úplně na mě. Ono to nehoří. No to, ani tam necítím ten plyn pořádně. Možná už tam není. To máš hodně? Už jste na koni. No, ale to chvilku trvá, no. Už. Kámo, to z toho hrozně padá. Fuj, to je smrad, kámo. Ty baxový vlasy. Počkej. To reálně vypadá jak cigáro, ale to není, to je prostě papír. Jsi to uhasil? To máš nějaký mrazivý stisk. Musí fakt ichtylové, kámo. Totální, já už fakt nemůžu. Kvůli tomu. Jdeme kus do kop. Ty jo. Ještě, že to máme natočení. Nechci. Já bych něco dal na YouTube. Jed, ty kokos. Já bych to dal na YouTube a dá k tomu nějakou pořádnou hudbu. Jo, ne, už to nedáme. To sleduje tam nemůžu. Jedno. Kámo, podle mě to, co tam děláme, když tam jako začneš... A to je uprostřed streamu, to je celý video, a když to... Ty vole. Když ještě pojmenujeme, podpalili jsme jointuse. Jako ten zvuk, to je kdyby to mělo vybouchnout. To byla mega dobře třeba. Jo, jako... Jo, to vypadá mega dobře, Jako ty barvy, kámo, tam pes splývá, vy jste máte ten nádech. Jo, to má ten nádech. Co jste tam dali sadamem, to bez nehoří. Já nevím, to je smrdý. Ty se divíš, že to nehoří? Protože jsme se ještě kámo nedostali k těm... Ty vole. Kámo. Já nechci jít popálený boty, no. Už to tak prská. To prská, kdybych tady na tom smažil smažák. Ty pojede ty motorkáři zpátky a my tady... Rituál prostě. Já to chci ještě nic podpálit, tak chci udělat nějaký taneček. No já taky. Koło? No, Ono to bublá. Ono to fakt bublá, kámo. A to je smrad. Kámo, to je strašný smrad, ty vole. Fuj, až mi točíš. Koukejte na toho kretéra, co to podpaluje. Fuj, pak to se stříká. Zapalám to. Kámo, to už fakt to hrozně smrdí. To fakt jako začíná extra smrdět. Kámo, tohle by se fakt kretej. Kámo, ale to prostě... Jak si mi na to pero? Kámo, to je rozpálený. Ukáž. Ne, není. Ne, dobrý.
Kámo, jo, Jo. už to z toho taháš, pojď. No tak to je strašný smrad. Kámo, s ním to fixuju. To fakt hoří. Ulala, ulala. Zaostři, dobrý. Dobré. Jo, kámo, no to fakt hoří. V životě bych neřekl, že to bude hořet. Já taky ne. Hujojo. Ne, ono to hulí. Ale vlastně, hoši. Čum, ale jak to fakt hulí. To dostat jako třeba prezentaci, kámo, do školy na výchovu občanství křesťanství. To je náš Tam jak je to ohření, tak ono už to naše nehoří. náboženství to je. Fuj. To hrozně smrdí. No. Kámo, to fakt smrdí, jak ty hejtle. Třeba Jo, takhle, jo. jo, hrozně to smrdí, jak Je na když... ohňostroj. Jo, na ohňostroj, Já už si přesně. ale rádi nový. Nový rok, přesně. Nový rok, takhle to smrdí přesně na nový rok. Po celý vždycky Tak je po celé vesnici, no. No, takhle to přesně to smrdí. My jsme udělali kámo. Kámo, měli bychom někde ještě udělat třeba větší a lepší, jako. Jestli se bude hořet. Tohle. To se popálí tady. Počkej, tak to zkusme. Počkej, já to propálím tady. To podle mě bude hořet jak písk. Už se začíná stmívat, kámo, já to mám z domu jak svině. Ne. Až poběží. Jako můžu tě vyprovodit kousek. Pohodě. Jako můžeš klidně kousek. Komučnu, jak z toho jdou úplně ty jiskry, to vidíš Jo. na tom pak videu. Tam z toho jdou úplně jiskry. Jak už toho natáčí? 7 minut. 7 minut tady pálíme. Zkusíme k tomu dát trošku listí třeba. Strčit to jako Kamu, je Sem. dobrý nápad. To prostě je marný. Tak počkej, tak tohle to tam strčíme. Ten můj propálí víc? Jo, to je to, no. A už To má jo, ten tvůj. jo, ten můj kámo, to je. Ty to máš jako nějak víc možná toho plynu, já už ho tam moc nemám. To prostě. Ale hrozně to. Už se ani Maxovi vlasy. Nejhorší je, když to vleze do nosu. Počkej. To budu cítit ještě zítra, kámo, tohleto. Já si připadám jak rypo. Jo, trošku to tam to. To je rozpálený jako to. Počkej, dáme tam. Dáme tam to. No. Nějak to počkej. Na tam nastrkáme. To bude rozpálený, nenávidím ten prostě. Ne, dobrý, není to tak. A hrozně, potom se takhle smrdí ruce. Ne, pohodě, mě jsme měli od tomu listí. Tak. 3, 2, 1, teď. Už teda ještě někdy bude hořet, ale. Halo! Funguj! Chlape, to ještě není. Dobrý. Cíprus. Zkus. No, dobrý. No, dobré. No, jak fouká asi, nebo já nevím. Asi. Počkej. To popálím tady. Už z toho bolí palec. No. Jo, kámo, už to krásně hují. Bože, fuj, to smrdí hrozně. Příšerně. To Já spálený zkusím listí, já zkusím tvůj. Co to děláme s našimi životama? On už taky došel. Ne. Ne, Tak možná domů ještě rychle zajít, ne, já to nestíhám, počkej. myslíš? Ale... Co za to vezmu k sobě, ne, to nebudu brát k sobě, ale... Kámo, já už to nechci brát. A jo, co s tím? No, To jsme moc nedomysleli. to dáme někam do popelnice. Sračku. Ale káma, komu? Márovi. To vlastně všechno. Kam si tím načuchnu. Ty má, to je jedna zej smra. Kámo, jo, co ti s tím načuchnu? Tak mám to řeknu, že jsme u vás grilovali. Plast. Jsme měli plastovou pochoutku. To je nádhera. To je skvělý, no. Co to dělám se svým životem? Já jsem fakt v Ani depresi. to nehoří, kámo. Kdyby to aspoň hořelo. Jo, celkem trošku, To no. listí, ale jenom. Může být.
Už to začíná. Trošku, no. Už to chytlo. Zkus ten zobák tenhle. Tak si uhasil. Jo, tak hlavně to neuhas, no. Ty vole, mě to teď na mě hrozně. Ukáž? Ty vole, ještě naču. Kámo, a úplně extrémně. Může se bublat. Ty vole. Kámo, ono to fakt hoří. Ono to hoří fakt jako dost. Ty vole, já s tím načuchnu. Ty vole, úplně extrémně. Čuchni. A je to v pohodě. Ne? Ne, pohoda. No já to celé cítím, možná, že už To je to... tím, že to máš plný frňák. Jo, mě už se to usadilo v nose. Ale už to hoří, kámo, už to hoří. Jo, jo. Aktivně, kámo. Jo, celkem jo. Už to tam zapálíme, kámo. Kámo, 10minutový video. Jsou záběry, cinematik, počkej, musíš. Cinematik, no. Kámo, ale na tom mobilu to vypadá mnohem líp. V Že realitě, jo? kámo, to vůbec nehoří. ten mobil dává jaký efekt, ty kokos. Kámo, to prostě prdí, kámo, ten šňup joint. Jo. To je za zvuk. Ne, kámo. Jo, to je nějaká Tatra. Kučum. Čum, ty si úplně... Mi kašlem hrozně. Do prdele. Kdyby to chytlo. Fuj, kámo. Kdyby prostě do prdele, kámo, že to nehoří. Podívejte se na to, dámy a pánové. Sračku. Tak. Nádhera. Tady můžeme líknout lokaci, když tak sem můžete jít. Ano, můžete nás tady potkat. Jo, jo.